Vítejte u mého nového videa, kde se podíváme na další děsivé klipy z TikToku. Pokud se vám video bude líbit, byl bych moc rád za like, odběr, případně členství a můžeme jít na to. Tohle následující děsivé video bylo nahráno na TikToku či Jigglypuff. Autor videa se procházel v Desert Willow Parku v Arizoně, kdy se vdal se všiml zvláštní postavě na všech čtyřech. Video se poté střihne na záběr kulny uprostřed parku, ze které vychází zvláštní zvuky. Když se autor přiblíží, tak je jasné, že je někdo nebo něco zavřeno vevnitř. Video pak najednou končí. Pár dní poté ale autor nahrál na svůj účet další video. To začíná stejným kvílením, které jsme slyšeli i ve videu první. Zanedlouho znovu zahlédne to samé stvoření běžet pod světly parku. Je bledé a jeho tělo se podobá člověku. Jeho pohyby se ale spíše podobají opici. Co si tedy myslíte, že dokázal autor zachytit na kameru? Nějaký kryptid nebo zvíře? Dejte mi vědět, co si o tom myslíte dole v komentářích. Tohle TikTok video nahráno uživatelem Seki9 začíná jako mnoho jiných. Dva kamarádi, kteří se rozhodli natočit hru ping-pongu v garáži. Poté se za nimi bez varování otevřou dveře. Oba opatrně přijdou k dveřím a začnou volat do bytu, zda tam někdo je. Nikdo jim však neodpoví. Pár sekund na to ale záhadně spadne na zem Lavor. Viditelně vyděšení se rozběhnou pryč z místnosti a video končí. Tento klip má rozhodně děsivou atmosféru. Ani dveře, ani Lavor nemají na sobě žádné viditelné provázky, což by mohlo znamenat, že to byly opravdu výsledky paranormální aktivity. Jestli je to tedy pravda, tak jsem si jistý, že si v blízké době ping-pong už nezahrajou. TikTok se stal platformou, která je nejvíc známá za lipsynky a tance do populárních písní. Když se ale chtěla It's Chantel 8 nahrát své vlastní video, tak určitě nečekala, že se rychle promění v něco úplně jiného. Sotva chce začít natáčet video, jí zezadu nějaká neviditelná síla nadzvedne vlasy. Zmatená a nejspíše taky vyděšená se autorka otočí za sebe. Když tam nic nevidí, otočí se zpět ke kameře a zkontroluje si vlasy. Mohl to tedy opravdu být duch, kdo jí nadzvedl vlasy? Mnoho lidí si myslí, že některé paranormální entity mají schopnost manipulovat s věcmi našeho světa za účelem upoutat na sebe pozornost. Jestli to tak opravdu je, může být tohle video příkladem paranormální entity snažící se navázat kontakt? Jedno střetnutí s paranormálem je už tak dosti děsivé. Co když je ale posedlí celý váš domov nějakou nepřátelskou bytostí? Uživatel TikToku Amar Kate Haunting se v této situaci na naštěstí opravdu ocitl a všechny jeho zážitky se rozhodl nahrát na svůj profil. V prvním videu vidíme interiér autorova domu. Ten vysvětluje, že slyšel nějaký zvláštní zvuk z místnosti, ve které právě je. Otáčí kamerou po místnosti a nabádá potenciální entity k nějakému znamení, aby věděl, že tam jsou. Can you give me some kind of sign?
Zeptá se, zda nemůžou pohnout něčím na skříni před ním. Podívejte sami, co se stalo. Druhý klip ukazuje autora v síni jeho domova. Natáčí, jak se nad ním houpe světlo. Poté přijde k dveřím a opatrně je otevře. Zvuky skřípaní panto ještě dodávají děsivé atmosféře videa. V této místnosti se pak stane něco docela děsivého. Podívejte. Třetí klip ukazuje nějakou aplikaci na telefonu, která údajně dokáže komunikovat s duchy. Poslechněte si, co aplikace zachytila. Video je poté střiženo na záběr psa sedícího na zemi obydlí. Najednou se ale stane tohle. Jak můžete vidět, co vypadá, že je velký reproduktor, spadne z poličky, což vyděsí jak Kauzera, tak jeho psa. Muž poté znovu mluví s aplikací. Poslechněte si, co řekne. Na začátku čtvrtého klipu vidíme na zemi rozbité věci, které nejspíše vypadly z otevřených skříněk. Pár sekund do klipu se všechny tyto otevřené skřínky samé od sebe zabouchnou a kameraman odstoupí do jiné místnosti. Potom to někdo v pozadí zakřičí a video končí. Poslední klip znovu ukazuje náhled do aplikace pro komunikaci s dušemi. Tentokrát se autor zeptá, zda je s ním někdo v místnosti. Na videu vidíme text, který vysvětluje, že před 20 lety žil v tomto domě muž jménem Jack. Ten byl z tohoto domu jednoho dne kvůli nešťastnému incidentu odvezen do nemocnice, kde později navždy odešel. Aplikace najednou odpoví Jack. Is there anybody here with us? Jack, what did the old man say about old Jack that lived here? I swear to God, he told us that today. Muž se zeptá na další otázku. Co po nich Jack chce? What does Jack want? Aplikace potvrdila příčinu odchodu Jacka z tohoto světa. Diváci této série na TikToku doporučují, ať se autor najde odbornou pomoc. Tento prý již několikrát zkusil a chtěl se nepřátelských entit zbavit již dávno. I po všech pokusech ale aktivita v jeho domě nepřestala. Vypadá to, že s autorem a jeho rodinou bydlí doma něco, s čím ani odborníci nevědí, co dělat. Mohl by to možná být duch Jacka, který chce kdo ví proč pomstu? Podívejte se na klipy ještě jednou a rozhodněte se sami. Tohle děsivé TikTok video bylo nahráno uživatelem Avery z Google Earth. Tento uživatel našel něco docela děsivého na fotce z jeskyně v africkém státě Uganda. Video začíná přibližováním na toto místo. Kamera poté ukáže interiér jeskyně. Přejde přes osvětlený vstup a nakonec zastaví na dvou ženách. Jedna z nich vypadá to pořizuje fotku. Zprvu se nejspíše zdá být vše v pořádku.
Tomu tak je až do doby, kdy si všimnete, že zde stojí třetí poloprůhledná postava, přímo naproti těmto ženám. Vypadá, že je plešatá a má na sobě dlouhý župan. Upřeně kouká na ženy, které obdivují krásy jeskyně. Je to rozhodně velmi děsivá fotka, která nejspíše zůstane navždy záhadou. Nemáme k ní totiž vůbec žádné další informace. Mnoho lidí v komentářích se však domnívá, že je to pouze jeden z místních mužů, kterého kamera omylem rozmazala. Takovéto věci nejsou na Google mapách vůbec vzácné, takže by to určitě mohla být odpověď. Co si o tom však myslíte vy? Fakt, že zvířata dokáží vycítit více než my je známý všem. Co ale ví méně lidí je, že možná dokážou vycítit paranormální aktivitu. Tohle následující video z TikTok účtu Pongo Pig je toho důkazem. Ve videu vidíme psa Ponga, který se vypadá to něčeho všiml. Na kameře zde ale není vidět vůbec nic. Po chvíli autor odhalí, na co to Pongo vlastně zírá. Popel minulého rodinného psa, který se nechali jako památku na poličce. Vypadá to, že Pongo nějakým způsobem dokáže vycítit jeho přítomnost. Po nějaké době bylo na stejný TikTok účet nahráno další video. Stejně jako v prvním, v tomhle vidíme, jak se Pongo kouká na popel minulého rodinného psa. Až na to, že už zde popel není. Pongo je poté zaveden nahoru po schodech, kde se jen podívá dolů na místo, kde popel minule byl. Autor nakonec ukáže, že byl popel umístěn o kousek níž ve šuplíku. Jak je možné, že ví, kde to je, aniž by to viděl? Je možné, že dokáže nějakým způsobem cítit přítomnost ducha minulého rodinného psa? Co si myslíte vy? Dejte mi vědět vaše názory dolů do komentářů. V mnoho děsivých videích, jako je třeba tohle od uživatele Big Country 747, stačí pouze zvuk na to, abyste byli pořádně vyděšeni. V tichu noci slyšíme každou malou věc a všechny se snažíme racionálně vysvětlit. To však v tomto následujícím případu ani nejde. Video začíná nějakou lokací daleko od čehokoliv. Je docela tma a není zde moc vidět. V tomto videu nám ale záleží spíše na zvuku tohoto klipu. Mezitím co autor otáčí kameru a snaží se najít zdroj, slyšíme velmi děsivý a zvláštní křik od někud z okolí. Po slyšení těchto zvuků autor nečeká moc dlouho a z místa odjíždí. To bych řekl byl dobrý nápad. Co si každopádně myslíte, že tyto zvuky vydávalo? Uživatel TikToku šel jednoho slunečného dne po ulici, když se najednou všiml něčeho velmi zvláštního. Uprostřed ulice byl déšť, na čemž ale není nic zvláštního. Alespoň by tedy nebylo, kdyby nepršelo pouze v oblasti zhruba metru čtverečního. V louži uprostřed ulice vidíme intenzivní déšť padat z nebe, zatímco její okolí je úplně suché. Kamera poté ukáže nahoru do nebe, čímž potvrzuje, že by voda nemohla padat z ničeho, jako je třeba střecha či strom. Někteří diváci říkají, že by to mohlo způsobit rozbitý sprinkler.
Když se ale na video podíváme znovu, tak si všimneme, že voda opravdu padá přímo rovně z oblohy. V pozadí videa také vidíme dvě ženy, které si deště také všimnou, což ukazuje, že by video nemohlo být ani CGI. Pro teď tedy nemáme žádné vysvětlení, co mohlo tuto zvláštní aktivitu způsobit. Jestli vy ale máte nějaké nápady, tak budu rád, když je sdělíte s ostatními v komentářích. Rabzi byl jednu noc u kamaráda doma, kde mu hlídal kočku, zatímco je pryč. Zapnul toho stream a začal hrát hry. Pořád ho u toho ale něco přerušovalo. Poté, co se sami od sebe zabouchly dveře, se také samo od sebe rozsvítilo světlo v jiné místnosti. Rabzi se zvedná, toto světlo zhasne. Poté, co se ale vrátí, se světlo opět samo zapne. V tuhle chvíli už jde vidět, že je docela vyděšený. Tady to ale nekončí. Poté, co se chvíli nic neděje, se najednou stane tohle. Potom to už měl Rabzi dost a ukončil stream. Co si tedy myslíte? Byl to pouze prank, nebo opravdu paranormální aktivita? Uživatele TikToku VS The Sky jsem vám již na svém kanále ukazoval několikrát. Za tu dobu, co jsem ho nezmínil, ale natočil další videa, která si teď ukážeme. Tady jsou. Omlouvám se, že jsem byl pryč tak dlouho. Poslední dny byly jednoduché bez jakýchkoliv útoků, takže jsem si myslel, že nepotřebuju dát žádný update. Myslel jsem si, že to byla moje kamarádka. Velice jsem se mýlil. Ale vypadal úplně jako ona. Utíkej, utíkej, jak jen to jde. Čtyřnohé. Vybila se mi baterka. Zaimprovizoval jsem se svou kamerou. Skoro. Díky moc krát, že jste video dokoukali až do konce, jestli se vám líbilo, byl bych moc rád za like a odběr a vidíme se u dalšího.